Kariéra vyhlášeného hračičky Petra Švancary je bohatá na krásné góly. Na podzim 2008 prožívá útočník Viktorie Žižkov v derby se Stříškovskými Bohemians svou životní chvíli. Už po 6 minutách si bere míč, obchází 3 protihráče a lobem přes brankáře otevírá skóre. Nezapomenutelné solo je drahokamem nejen v jeho kariéře, ale stává se i zvětšnělou obrazovou ikonou celé soutěže. Mercedes tehdy vyjel z garáže a zablískl se v dopoledním slunci. Téměř 20 let působil na české fotbalové scéně brilantní technik a hráč, kterého měli rádi i fanoušci soupeře, nejvíce však ti z jeho rodného města. Petr Švancara se v lednu letošního roku rozhodl v 37 letech ukončit profesionální kariéru a tak podobné góly od něj na vrcholné scéně již neuvidíme. Tak, děcko, já jsem přijel pošty a měl jsem vám doručit ty kabele. Tam jsou nejrůznější dárečky uvnitř a jsou vaše, takže si je můžete vzít. Kdo mě pozná, ví, kdo jsem? Jak se jmenuju? Petr Švancara. Dobrý den, jmenuji se Petr Švancara a dovolte mi, abych vám představil svou talk show Garáž plná hvězd. Jsem bývalý profesionální fotbalista, který má za sebou více než 300 ligových zápasů, mnoho angažmá, ale o jednom se mluví dodnes. Stál jsem tenkrát přes 20 milionů korun, moc jsem tam nehrál, vysedával jsem na lavičce a bylo to angažmá z Brna do Prahy, ze Zbrojovky Brno do Slávie Praha. Po nějakém čase jsem odešel. Potom jsem dělal rozhovor do jiných médií a řekl jsem, že Slávie koupila Mercedes, který ho nechala sjet v garáži. A proto od té doby se mi přezdívá Mercedes. Jsem rád, že právě díky autorizovanému servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava právě z téhle pomyslné garáže můžu vyrazit. Ještě mi dovolte, abych vám představil naší talk show Garáž plná hvězd. Budu si zvát nejrůznější hvězdy České republiky, ať už jsou to sportovci, herci, zpěváci, nebo možná i politici, pornoherce, pornoherečky, prostě osobnosti VIP, které naše republika zná velmi dobře v jakémkoliv oboru. Talk show Garáž plná hvězd vznikla ve spolupráci s autorizovaným servisem Mercedes-Benz Auto Jihlava, kde právě směřuju svou cestu z Brna, já jsem rodák z Brna a vyrážím směr Jihlava. Blížím se na sjezd na 112. z Brna do Jihlavy. Tak už přijíždím právě k autorizovanému servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava. Opravdu je to z dálnice nějakých 5-6 minut, úplná pohodička. Přátelé, pro vás, co vlastníte hvězdu, pojďte se podívat, jak to v autorizovaném servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava funguje. Jdeme na to. Takže přátelé, nacházíme se v Auto Jihlava, tady ty vozy, které jsou tady vedle mě, to nejsou vozy na prodej, to jsou vozy, které se vydávají po servisu a takhle nějak bych si to představoval. Pěkně hezký, vymydlený, vyčištěný, prostě paráda. A pozor, mají tady i pěkný kocoury, ale to není tak důležitý jako ti borci, kteří se o vaše miláčky starají. Jdem se na ně podívat.
Takže přátelé, v tomhle krásném čistém prostředí se o vaše lásky, o vaše hvězdy starají místní bombardáci, já jim říkám felčaři našich strojů, a tady si to krásně můžete užít, protože teď vám představím ještě místnost, která je pro mě neskutečně pohodlná. Přátelé, málo v kterém autorizovaném servisu můžete přímo sledovat, jak se o vašeho miláčka starají. A pozor, já moc děkuji. Prosím. A dát si něco dobrého. Já jakožto milovní chlebíčku určitě nepohodnu. A přátelé, není to nádherný pohled? Důležitá informace, pokud chcete servisovat a nemáte bohužel čas, neváhejte, zavolejte, servisy vás najde. Samozřejmostí je i půjčení vozu během oprav. V krátkém videu jsem vám představil autorizovaný servis Mercedes-Benz Auto Jihlava. Krásné prostředí, velmi milá společnost, o vaše miláčky je opravdu perfektně postaráno. Přátelé, a já si valím pro svou první hvězdu.